tady je kaktusák z budoucnosti, tady se nám bohužel vypnul zvuk, takže chvilku to bude bez zvuku. Užívejte se video, čau. Dneska budeme dělat crash test s těma sluchátkama, takže to jsou moje sluchátka za 500, vole. Teď se nemusíš jako lhát, stál ten si. Jo, pardon, stál to 300. Tak. A s dopravou 379. Koukejte. No to se spojím. Nemluv prostě! Jo, ne, já vím, že pojebat je moc, prostě já stejně nemluv, jako jo, sluchátka zničuje pak. Tak teď já. Takže mám dát silnou, nebo takhle? Dej si sední. Ale furt to funguje, počkej, furt to funguje, tady to furt svítí. Musíme vyhazovat ty vole. Co to je? Fuj! Takže to já mám alergii na bosu a pil. Je. A furt to asi funguje, ne? Ale musíme vyhazovat. To uklidíme, když tak pak, ale... Tak, hele, ukáž, furt to funguje. Ukáž? Jo, furt to funguje. Aha, to je baterka. To je baterka. Ale jo, asi furt to... Takže já to zkusím dát spát. Ale tohle furt nejky, ještě my to hodím zpěvazníme, aby to bylo něco super, jako... Tohle jde, takže tohle můžeme jednou vyhodit a ještě to zkusíme. Toto nebo toto? Tohle jde, co myslíš? Jo. Tak jde. Teď, počkej. Teď já, ty si to vyhodíš. Tak jo, teď ty. Tak natáčíš? Natáčím, co myslíš? Takže teď jdeme, ven, že už to je trošku. No, nebudeme se bavit. Ale furt to funguje. Hele, dáme si pokus. Hoď do dálky, počkej. No, ale hodíme to sem, pojď. Ono je to jako elektrika, takže ono to může vybouchnout, ale to se nestane. Kada, já bych možná měl udělat toto, počkej. Baterku nevydávej. Jo, vyndej to, koukej tam. Wow. Dáme si baterku do kapsy, nevyhazujte to do koše. Jo, nevyhazujte. To je blbý. Jo. A máme tady toto. Ono to pak ničí ty kamiony. Dálky, jo? Takže jdeme ho do dálky. A teď už to nemůže vybouchnout, žádná baterka už tam není. Tak jo, jdeme na to. 3, 2, 1. Kam to je? Kámo, ještě jednou, ještě jednou. Jo, právě, ne, teď jsem vás já. Kámo, mám vás teď našich rukou, tak jdeme na to. Takže teď jsem tady nahleděla Cristiano Ronaldo, jsem skvělý ve fotbale. No, tak vůbec? Asi tak, no. Počkej, teď. Ty vole. Co se stalo? Zase se tady rozpadlo. Kámo, pomalu, počkej, teď já, vole. To crash test. Ukáž. Ej, už! Ta baterka. Tak jo, tak my to jdeme opět. Tak, už, takže tady vidíte, zkouší to. Tak jdeme na to, 3, 2, 1. What the hell? Škoda, že jsem to nestihnul, takže tak se to odpálilo. Tak ještě jednou. Ne, už ne, teď jsem nahleděla. Zkusíme to vytáhnout? Počkej, nevytahuj to, můžeme vidět, kolik to má ještě procent. Tak ještě to může fungovat. Já to připevním aspoň. Vidíte lidi, jaký to je, on chce vyhazovat úplně ještě něco funkčního. Tak můžeme... Dámy a pánové, pokud dáte do měsíce 5000 lajků, tak uděláme crash test s hodinkama. Funkčníma. Jo, jako všichni se musíme shodnout na tom, že Vlnka je takový jako nubák a že to neumí. Musíš si... On je nubák, prosím. Ty jsi nubák, ty máš tak málo, vole, odvětu. Ale ty neumíš fotbal. Ty ho neumíš. Já ho umím. Já ho hraju díl a jsem lepší. Já ho hraju kratší dobu a jsem lepší. Ty vole, neníč to. Že to crash test? Počkej, já ještě na to dupnu. Tak jo. Tak teď? Takže záchodne nebo BMX, nebo jak se jmenuje, tak neumí házet. Koukejte, jak to roztrhnu. Tak. Tak jo, tak koukej. No. Nejdřív motýlek ve štěstí. No, říkám jsem to. A ty neumíš dupat, počkej. No. Tak koukej. Dej mi to.
jsem to naksupnul jsem to, takže mám ten doxu. Ani ne, já to naksup, volám to tu doxu, to je jako... Jo, a ty si nakšupne malý kousek. Naksup jsem to půlku, zašlo to. Hele, hodin, Takhle to končilo, ještě sluchátka. Tak teď jsme to vyhodili. Lidi, jen aby se nám pak nepsali do komentáře, že je to nelegální vyhazovat elektroniky, tak to žádná elektronika už nebylo, to byl jen plast. Jo. Hele, tak my se teď jezdíme, každý bude mít svoje sluchátko a dokud to neozvě, tak se nevystřídáme. Jo, ano. Takže lidi, vidíte, že to ještě funguje, i tam to ještě funguje. No, to, je to modrý to, takže funguje to, jo? My se s tím chtěli to prostě nedělat ještě s iMystery Box a došlo, že jako když je to použitý, no, tak úplně asi to nebude dobrý, takže... Tak... A svítí to. Tak my to zkusíme ještě opravit. Dámy a pánové, než to opraví ten záchod tak se koukněte na tuhle krásu. Nenatáčej to! To je teď. Ještě to svítí, vidíte? Počkej. Jo, svítí to krásně. A asi už je to vybitý, takže jako... Kdo chce vybitý sluchátka? Kdo to je? Kdo chce vybitý? Počkej, jedna věc letěla sem, no. Jdeme to najít, nemůžeme to tady nechat, jo tady. A to svítí to, počkej, natoč mi to. To svítí, tak to jdeme. Počkej, jo, svítí to. Teď jdeme na vlnku a já to zatím budu skládat. Tak jo, jdeme na to. Přitom, že to záchodmenovi nešlo, tak já mu ukážu, jak to jít. Přitom, počkej, tohle nesvítí, ale funguje to, nebojte. Tak jdeme to. Tady, jo, tady. Ale to až se nikam, kde to je tady? Takže já to jen opravím. Můžete ale jen vidět vnitř, jak to je zajímavý. Tak, taky se hodíš dvakrát a pak zase já. Kdo to zničí pevný, tak je vinen. Tak jo, já tady mám prasklinu, tak jdem na to. Jo. Natáčíš? Jo, natáčím, to myslím. Teď jsem na řadě já. Počkej. Lidi, já něco chci říct. A já mám tady prasklinu, prosím. Počkej, to je úplnej ňouma. Já to zničím pevně jednoduše. Koukejte jednoduše, jo? Natáčej, počkej. Jo, ty jsi to opravil, jo? Natáčej mě. Hele, vlnka je trochu jako, nevím, co mu je, asi chtěla si je postříž, já jsem mu řekl, ať to natočím, že já jsem to chtěl stehnout si tomu na natáčení, on to začal natáčet, až potom jsem to dostal. Takže jako, no. Tenhle hajzlík, protože je hajzlík, vidíte, bych mu dal pravou takhle, mu dám, vole. Jsem menší než já, starší. Já jsem starší, no máš pravdu, já jsem ale menší, jsem Lilliput. To mě nezajímá, tak jo. Takže jako tohle už asi bude konec videa, zničili jsme to. A ještě možná dneska vyjde fighting, kdo vyhraje ve fotbale. Tak jo, tak. A zatím čau. Čau. Zatím čau, počkat, musíme se na to zloučit. Ale nikdo se zrovna přišel. A tohle pedofil.